Kdysi všichni bojovali proti nacistům. Únor 1948 je ale postavil na opačné strany. Jose Vávra Stařík a Antonín Slabík rozjeli mohutnou ilegální organizaci Světlana. Za to estébáci k nímž patřil i otec někdejšího komunistického poslance Miroslava Grebeníčka Alois Grebeníček důsledně pracovali na její likvidaci. A to rozhodně bez rukaviček. Světlanu, jednu z největších protikomunistických odbojových organizací v Československu, začal Vávra budovat v exilu. Uskupení se zaměřovalo na šíření protistátních letáků, hromadění zbraní a podle státní bezpečnosti také na přípravu teroristických akcí. Působištěm organizace byly především Morava a Valašsko, kde STB musela napnout všechny své síly zejména v uherském hradišti, kde vedl jistý generál major Ludvík Hlavačka a působil i grebeníček, se vyšetřovatelé do případu zakousli až příliš horlivě. Bytí a teror, které se uplatňovaly, popsal tehdejšímu ministru vnitra Rudolfu Barákovi jeden z vyšetřovatelů Karel Hovizák s tím, že ty příšerné skutečnosti mi zůstanou navždy v paměti a přiznal jednu místní specialitu. Šlo o vložky do bod spojené s elektrickými dráty do indikátoru, s nimiž orgán reguloval voltové napětí. Vyšetřovanec si musel vložku dát do bod, obul se, tu zašněroval a orgán řídil proud. Podávce proudu pak údajně vyšetřovaný zoufalstvím skákal až metr vysoko. Používalo se to, když už bylo mlácení neúčinné. Právě po velkém bytí byly tyto boty nasazovány, popsal hovězák. Nutno dodat, že v roce 1957, tedy pět let po rozmetání organizace, pak estébáci kvůli praktikám čelili vyšetřování ministerstva vnitra. Podle Aloise Čáni, dalšího z vyšetřovaných fízlů, bylo násilí na vězních vyžadováno šéfem. Odporovat jsem se neodvážil, protože jsem se bál hlavačky, Což byl šéf úřadovny v Uherském hradišti, který v honbě za kariérou by šel i přes mrtvoli. Sám Grebeníček pak 6. října 1956 prokurátorům řekl, že o mučení elektřinou jsem se dozvěděl náhodně až dva měsíce v provozu. Lidi takto vyšetřované jsme potom museli my vodit z místností na Kunovské ulici do věznice v Uherském hradišti pěšky. Takže to budilo pozornost lidí protože odvádění nemohli chodit. Sám Alois Grebeníček byl po revoluci za týrání vězňů obžalován. Odsouzen, ale nikdy nebyl. Rozsudku unikl svou smrtí v roce 2003.